OK, takže já zdravím všichni učitelé, druhý tady vedra. Vítám vás u další epizody ze hry Spor. Díky za podporu předchozí epizody, jo, podporu v podobě komentářů, jako seš debil, protože nevíš, co děláš. Lidi, já to hraju poprvé, OK, mějte se mnou trochu strpení, jo, dobře, možná jsem trošku mírně retardovaný, ale k tomu jste se upsali, když jste si pustili to video. Je to vaše chyba a nedělejte, že není. Každopádně jsme tady upravování našeho děsivého alosaura, našeho paroháče. A máme tady spoustu nových věcí odemčených na sběr, na společenský styk, na spoustu podobných věcí. Na jaký úrovni máme vlastně ten sběr? Na dvojce. Teoreticky ho můžeme mít na pětce. Ne, jo, díky blázni vyhazu se na pětce, a nebo můžeme mít vyšší společenský styk. Nejsem si jistý, co bych měl vlastně popravdě vylepšit tak na maximum. Jako nejvíc se mi asi líbí upgrade společenského styku a boje z úrovně 1 na úroveň 3. Nebo ne, vlastně ne, já mám tady tu masku Ayuba. Aha, sakra. Ok, lidi, tak nakonec jediný, co jsem vylepšil, tak je, že jsem si trošku zvětšil zdraví, jo, nebudeme to asi tak hrotit. Každopádně, psali jste mi hodně tipů, jo. Snažil jsem se je brát jakoby co nejvíc k srdci. Nejvíc, že záleží na této fázi z toho důvodu, abych věděl, jestli dokončím tu finální, že bych měl být víc friendly, snažit se nevyvraždit všechny a tak podobně, jo, podobný nesmysl jste mi psali. Dobře, asi to nebude totální nesmysl. Každopádně, můžeme se tady udělat další budovy na rybářský kopí a na dřevěný rohy. Já určitě chci udělat rybářský kopí. Mimochodem, můžeme se dovolit asi všechno, koukám, že jo. Z toho důvodu, že bych dneska se chtěl podívat k vodě a počkej, jak jsme na tom, máme tady. Dobře, asi bychom tam neměli posílat všechny, předpokládám. Co vy tady jdete dělat? Samil Trubař. Jo, to jsou kamarádi, mimochodem, lidi. To jsou kamarádi. Oni nám přinesli dárek. Ej, Brek Trubař a Samil Trubař. Díky, hoši. Díky. To je skvělý. Oni nám donesli dárky, koukejte na to. Spatřili jsme nájezdníky. O, to je skvělý, to je samý skvělý zprávy, koukám. Psali jste mi další věc, jo, tamhle jsou najezdníci, ok, vidím, budu potřebovat help, hoši, budu potřebovat help, jsem rád, že jste tady úplně tak jakoby on time. Pojďme se tady ubránit najezdníkům, jo, protože, počkej, máte všichni sekery mimochodem, protože všichni určitě ne, což je trošku nepříjemný, ale jo, takový je život. Oni prostě odejdou, parchanti prostě odešli. Ok, tak pojďme všichni tady na Augoitu, ať máme tady nějakou jako koordinaci. Dobrý, teď tady na žitu. Doufám, že nám jich zemře co nejmíň. Já se rovnou dám dělat nový děcko, protože je mi jasný, že tady utrpíme patřiční škody. Tak, pojďte, zničte ho. Pořádně na něj gangapněte. Jo, síla je v číslech, to je ončo. Neopovažte mi ho zabít. Oh yes, mě neumřel virtuos. Nádhera, odrazili jsme to. A to jsem ani, jo, hele, tamhle kapráděny. Dobře, počkej, vezmeme tady, no, víte co, nažerte se, já tady vezmu, hele, třeba dechovýho virtuosa. A uvidíme, jestli se nám podaří teďku si vzít zpátky mazlíčka, protože jste mi psali, že mi dávají vajíčka. Ochočil si z živočišného druha, počkej, cože, to už je teďko rovnou moje, to mě nejstačí jako kliknout. Máš již ochočeno, aha, ok, výborně, tak pojď za mnou, paráda, tak počkej, a on mi teďko bude dávat vajíčka a já musím sbírat vajíčka, tak krása, dobrý, to se určitě hodí. Doufám, že teda tady všem se jako nějak tak doplňují životy. Já teďko vzhledem tomu, že budem samozřejmě potřebovat nějaký další jídlo, tak pošlu agresivní výpravu sem, ať tady zabijem ty krokodýly. Co tady to monstrum, no, na to ještě určitě nemáme, takže tady jsou naši kamarádi a asi půjdeme k vodě, lidi, co já tak vím, tak bych měl moc použít nějakou abilitu, která souvisí s tím. Jo, zabili jste to, nádhera, tak to běžte zpracovat. Počkej, tady ještě mládě, no tak mládě asi necháme být. Jo, ale tady je ten. Počkej, už mi prdí vajíčko? Už prdíš vajíčko? Je tady? A, je tady, opravdu tady je. Wow, ok, to jsem nečekal, tak hele, pojď, ber to. Proč to má takovýhle zvuk? OK, tenhle týpek, já nevím, lidi, já nevím, jestli jsem slepej, ale tohle nevypadá jako slepice. No to je jedno, nebudem to řešit. Musíme nasbírat co nejvíc jídla, to je teď náš velký struggle. A potřebujeme minimálně náčelníka, který je kde? Který je náčelník? Tak běž si vzít tady rybářský prut. Kámo, co děláš? Běž si laskavě vzít. Přestaň se smát, jak blbec úplnej. Běž si vzít rybářský prut. On se mnou, on mě neposlouchá. Dělej, kámo. Vy chcete rohy? Vy chcete didgeridu? Nudíte se? Běžte si vzít didgeridu. Teofáši! Laskavě si vem rybářský kopí. Máš ho? Proč ho nechce? Dobře, máme tady úkol dobít zelenou vesnici, ale ještě předtím teda já jdu, lidi, tady nejblíž máme koukám vodu. Co je tohle mimochodem? Za dohru, tyjo, toho jsem si nikdy nevšiml. Tak jdeme tady, já jsem si nikdy nevšiml, že máme tu vodu takhle extrémně blízko. A chtěl bych dneska vysamonovat to zelený vodní monstrum. Jediný problém je, že nevím jak. Já tady prej mám nějakou abilitu. Čekaj, hele, koukám, že tady máme rybky, což je super. Tady bychom teoreticky
vždycky mohli rybařit, že? No, ve všech případech já bych měl použít nějakou abilitku, ale já úplně nevím, jak přesně to udělám. Jediný lidi, z čeho já mám strach, že prostě, že to z mojí pozice úplně tak nejde. Že já potřebuji nějakou abilitu na to a že ji prostě nemám, jo, že... No, každopádně, jo, asi to tento teďko nebudeme řešit nějakou chvíli. Jo, hele, tady Borec furt bere vajíčka, což je skvělý, přibývá nám docela dost jídla. Já bych to teďko viděl tak, že bychom se mohli podívat teda na tu zelenou vesnici, anebo co máme tady? Tady je růžová vesnice, ale ty jsou na nás vyloženě naštvaný, tak co kdybychom šli vybít? Já vím lidi, že jsem jako měl být friendly a všechno, ale co kdybychom šli tady prostě províst něco fakt ošklivýho, jo? Máme tady sekerky, koukám, že už skoro všichni je mají. Tak, hoši, vemte si je, budete je fakt jako potřebovat teďko. Jo, tak tady dechovýho virtuóza tady necháme na obranu. A jo, jdeme zkusit vyvraždit růžovou vesnici. To bude asi teďko náš nejbližší goal. Vím, že jsem měl trošku jiný plány, jenže zkusím to do příště zjistit, jak se to monstrum jako vyvolává, ale teď jsem na to nepřišel. Tak a musíme být opatrní, musíme teda postupně. Oni vypadají docela najetě, takže zkusíme je tady takhle nenápadně, takhle vzít z boku. Tak a musíme je trošku vylákat ven. Oni, koukám, že na nás naběhli velice intenzivně. Musíme strategicky, OK. Ne, přestaňte. Oni mají kopí. O můj bože, OK. Tak tady je náčelník. Pojďme zkusit zabít náčelníka. Pojďme ho zkusit zabít. Byli spatřeni zloděj, no to je úžasný. Kmen modrozelená vesnice je nyní vaším zapřísáhlým nepřátelem. Modrozelený? Ty se do toho zase přimíchali jak? OK, zabili jsme náčelníka, tak pojďme zabít tady kopiníka teďko. Zkuste u toho všichni nechcípnout. A jak jsme na tom s tím jídlem, lidi? Jak jsme na tom s tím... Počkej, neměl tady být? Zajímavý. Dobře, ale víte co, já ty zloděje nechám, ať si tady dělají svoje věcičky, jo, OK. Tak, jak jsme tady na tom, jak jsme na tom sídlem, teda tady s tím dobýváním. To my je možná i dobijeme. Tady je Alfa Gremlouš, to abychom se neměli všímat. To je jich tady docela hodně, jak se mi to nelíbí tady úplně. Keviška, kopiník, pojď zemři. Dobrý, a počkej, jo, aha, já musím používat ty kamenné sekery. O můj bože, OK, kéž bych to věděl. Dobře, že by nám jich zbylo nějak moc se úplně říct nedá, takže jo, bailujeme lidi, divoká zvěř jde krást tvé jídlo, no to je úžasný. Tak a rovnou si jdem produkovat nový děcka, protože koukám, že jsme na tom fakt špatně. Tak tady tohle je ta divoká zvěř, počkej, není tady někdo už dospělej. Přestaň mi mlátit děcka. On mi vraždí děcko. Parchante, dítě je v nebezpečí, no já se snažím mu pomoct, jako, ale. On mi opravdu zabil. Jak? To není hezký. To není hezký. Ježíš Maria, jednou necháte děcko doma. Počkej, what? My jsme všichni vychcípali? Já to musím celý hrát znovu, děláte si ze mě sranu. Ne, dobrý, vypadá to, že celý ne. Aspoň, wow, OK, Jesus. Tohle bylo trošku děsivý, OK, to nechci opakovat. OK, jdeme si znovu vyprodukovat děcka, ale dobře, tak počkáme na ten dárek od ty hnědý vesnice. Tamhle sám byl trubař. Klikněte na něj pro jeho přijetí. Jo, tamhle máme dárek, krása. Sakra práce, tak to jsem doufal, že teda půjde líp tohleto. Tak, vem si to od něj, kámo, vem si to od něj. Spatřili jsme nájezdníky, jo, to už jsme tady taky měli. Nádhera. Děkuju za dárek. Děkuju breku. Akorát. Dobře, hoši, vemte si všichni sekerky, dokud můžete. Protože tady máme. Jo, to už jsme tady měli lidi, já to jdu všechno oddělat co nejrychlejc. Tak výborně, to by bylo, útok jsme odrazili a máme tady ten dárek, tak ho jdeme přijmout dárek, vidíme o co půjde, pojď kámo, vem si to, jo, dostal z dárek, měl bys to prostě akceptovat, o co jde. Nádhera, 10 jídla jsme dostali, to je skvělý, tak jo, běžte se dohýlovat, ještě potřebujeme teda tady doprdět nějaký děcka, já jdu znova postavit ty budovy a jo, těžký lidi, fakt těžký se starat o kmen, musím teda říct, to není žádná sranda. Je lidi, tady je zelená vesnice, což jsou ty lidi, kteří na nás před chvílí útočili, já přemýšlím, oni to tady říká, že jim mám nosit dary, ale samozřejmě pokud kliknu na to červený, tak mi tam hned skočí, že to je velký špatný, tady je opět příšera, ale naštěstí na mě neútočí, i přesto, že aha, útočí, jenom mi to nic nedělá, OK, chápu, v pořádku. Každopádně, poslal jsem pár lidí tady rybařit, jo, takže ty rybaři, ty mají evidentně tady svoji práci. A já teďko přemýšlím, já bych se rád s někým spojil, jenom prostě přemýšlím, co bude pro mě nejjednodušší způsob, protože ty růžoví na mě jsou taky pěkně naštvaný. Takže mám pocit, že modrozelená vesnice jsou jediný, ty jsou na mě jako naštvaný, ale nejsou pořádně. Tak tam zkusíme poslat výpravu a zkusíme jim dát dárek. OK, zkusíme jim dát dárek, jestli se nám to podaří vylepšit, protože to je poslední, u který máme šanci. Zelený vesnice, zelená je naštvaná, růžová je naštvaná, takže modrozelená vesnice je naše jediná šance na to, jak udělat něco dobrýho. Tak se pojďme podívat, jestli to půjde, jestli nám to vyjde. OK, neseme jim tady dárky, tak uvidíme. Neseme tady spoustu lásky. A je tady tahle obří věc, že po mně nebude útočit. Takže tady máte dárky, tak schválně. Bude se vám to líbit? Budete s tím v pohodě? Vezmete to nebo na nás zaútočíte?
Je rozpolcený ohledně existence vašeho kmene. Dobře, takže teďko mi to jako bude trvat, než jim budu moct donést další dárek. Chápu to správně? Asi jo, že? Asi to tak bude. Oh well, dobře. Kolik máme? Máme 103 jídla. Myslím, že jeden člověk by měl tady brát tyhle ty slepičí vejce. A co vy tady vůbec tady rybaříte? To jako, a nemáte toho už dost těch ryb? Nemůžete to prostě odnést zpátky třeba? Fuj, ten pavouk nožec je nechutnej. A už nám jsou rybičky zpátky. Kolik z toho bude jídla schválně? To mě docela zajímá. Kolik mi ho tam teďko donese? Já doufám, že teda hodně, když už 8, to tak rybaření se nevyplatí, to je dobrý vědět, ale jo, já tady jdu vyvraždit tady ty alfa za dohruty, protože to je jídlo zdarma, jsme predátoři, tady takhle chodí, říkali jste mi, že mám útočit víc na ty malý kmeny, takže, nebo na ty malý kmeny, na prostě creatures, pojďte oši. Schválně lidi, já chci zkusit teďko poslat, kde mám náčelníka, počkej, náčelník tady nosí maso, kámo, počkej, vykašle se na to, pojďme vzít takhle 3 lidi a pojďme zkusit udělat výpravu, vezmeme si prostě didgeridus, pojďte sem oši. Vezměte si tady ty vaše trubadurský, no dřevěný rohy se dokonce můžeme vzít, počkej, k čemu nám tady jsou? Uděláme tím dojem na okolní kmeny, tak snad to bude lepší než didgeridu, vemte si dřevěný rohy oši, všichni prosím, i včetně náčelníka, jo, aha, náčelník nic nenosí, chápu, takže tím pádem proto nemohl rybařit, teda smysl. A jdeme na ně zkusit udělat dojem, ok, jdeme, tady náčelník, asi to nemusí být náčelník, ale pošleme za náčelníkem pro jistotu a uvidíme. Co to proba, ty zvuky mě fakt děsej. Holka, já chápu, že máš těžký život, jo, ale takhle to nepůjde. Jo, protože jste mi říkali, že budu obchodník, když budu napůl agresivní a napůl to. Tak uvidíme, jestli to bude fungovat. Nazdárek, hoši, nazdárek. Někdo chce didgeridu, někdo chce lodičky, takže dřevěný rohy mi jsou úplně absolutně k ničemu, jo. Oni nás teďko koukají. Kamo, počkej, můžeš se už zastavit konečně. Okay, vypadá to, že tohle jim zrovna moc neho. Jo, bane, chtěj to. Chtěj rohy. Nádhera. Takže teoreticky si tím něco děláme. Tak pojďme uzavřít spojenectví s nima. Hej, jim se to líbí. Jim se to líbí. Let's go. Oh, yes, baby. Oh, nebylo to dostatečný. Možná nás musí být víc. 7. Dá nám 7. Dobře, tak nás musí být víc. Já se vsadím lidi, že to bude ten problém. Je vypadá, že na nás nikdo neutočí, takže jsme v pohodě. Jídla máme víc než dost. Tak tady ty prosím tě sekerníku berber vajíčka, bude s tebe teďko sběrač vajíček. Tak vypadá to, že všichni máme to, co jsme potřebovali, a.k.a. rohy. A jdeme teda poslat sem, jdeme to zkusit znova. Uvidíme, jestli větší počet bude k něčemu důležitý nebo ne. Protože to je další vývojová fáze. My musíme teďko s někým uzavřít spojenectví, abychom se mohli nějakým způsobem dál vyvíjet, jo, to je prostě další evoluční postup. Buď musíme uzavřít spojenectví, nebo někoho vyvraždit, a jak jsme předtím viděli, tak vyvraždění úplně není naše nejsilnější stránka. Počkej, proč tam ta věc vypadá, že na mě chce útočit? Vykašli se na to, holka, vykašli se na to. Máme problém. Drháme, nazdar. Kašlete na to. Já bych blízko toho fakt nechtěl žít, tak pojďte už, usaďte se pohodlně a jdeme tancovat. Let's go. Trupte na ty. Oh, tohle se jim líbí víc. Evidentně, když je nás 5, tak je to podstatně lepší. Ej, to lidi, blížíme se tam. Ještě dvakrát. Ne, to je málo. Ne, oni chtějí didgeridu. OK, fuck it, jdeme domů. Kašlu na vaše hodnocení, já si jdu pro didgeridu. Hnědá vesnice nabízí dárek, to je úžasný, to jsem přesně potřeboval. Mimochodem, koukám, že se mi ani neuložili ty úpravy toho kmene. Já jsem si předtím dal víc zdraví, ale mám pocit, že by se nám hodila větší úroveň společenského styku, který máme teda na trojce, ale nevím díky čemu, nevím přesně díky jaký části oblečení. Jo, je to kvůli tady té čapce, která nám dává teda společenský styk úroveň 3. A může mít úroveň 4 a sběr na úrovni 2, který máme teda na úrovni 3, takže to se nám nevyplatí. Máme boj na úrovni 3 a společenský styk 3. A teď musím vymyslet, díky čemu já mám ten boj na dvojce. Jo, to je tady ta maska Ayuba, že jo? Ano. Dobrý, takže tahle ta maska by nám teoreticky mohla dát přesně to, co potřebujeme. Nádhera. A když prodáme jedno paroží, tak si můžeme ještě něco vylepšit. Úplně teoreticky si můžeme vylepšit i to zdraví. Takže paráda. Teď jsme totálně najetí lidi, máme lepší společenský styk, lepší všechno. Tak pojďme to využít. Jo, tak tamhle jdeme my a tamhle nám nesou dárek z hnědý vesnice. Paráda, děkuju pěkně. To si vážím, že na mě takhle myslíte. Tak co mi teda donesete? Oni nám dosejí furt jídlo. My bychom jim taky měli něco nosit, doši. Tak pojď, hele, i voj rybář, jdeš solo, ale... A doneseš jim, počkej, proč to nejde? Tam musí být asi náčelník, předpokládám. Tak pojď si to převzít. Jo, to je totiž dobrý, že nám nesou dárek, ale musíme nosit i, musíme být prostě ty hrdinové. Já upřímně nemůžu přijít na to, jakým můžu dát dárek toho
jídla. Já nevím, jestli ho musím mít v ruce nebo ne, na to jsem pořád nepřišel. A co tady ty glouše rybař? Co vy tady? Rybaři, vy jste z toho hnědýho kmene. Můžu udělat dojem na tebe? O, ne, ty chceš tohle, jo. Ty chceš dřevěný roh. Všichni chtějí dřevěný rohy. Nádhera. Ne. Zpátky, hoši. Tak, já můžu teďko dávat podle toho, co chtěj, protože máme obojí. Tak, co si poručíte, hoši? Co si poručíte? Co to bude? OK, jednička. Dobrý. Jednička může být. Máme obojí. Zase jednička. My to s nima normálně dohodneme u nás, to je neuvěřitelný. Teď didgeridu. Oh yes, teď to vyjde lidi, teď to vyjde. Zase didgeridu. Yes, je to tam. Jsou není naším přítelem. Dostali jsme 10 bodů z 10. Oh! Bože, tak z toho mám radost. A počkej, to znamená, že je teďko můžu ovládat, ne, dobře, už jsem si myslel. Tak teď jediný, co nám zbývá, tak je udělat z nich vyloženě spojence, jo, protože z nich máme zatím jenom jako kamarády. Tak počkej, co když se vezmeme tady náčelníka a vezmeme ho tady se sekerníkem a zkusíme jim donést dárek opět. Jde to? Proč jim nemůžem donést dárek? To můžete asi jenom jako v jedné fázi, nebo? Dobře, okay. Já na to nějak přijdu. Spatřili jsme nájezdníky, cizí kmen útočí. To je úžasný. Takže hoši, byl bych rád, kdybychom se tady teďko všichni sešli. Nahodíme pasti, pojďte nahodit pasti náčelníku. Nádhera. A odkud útočí? Nikoho zatím nevidím, že by tamhle někdo. Oj, bacha, tady nerůžováky. Tak jo. Všichni si běžte vzít sekery, hoši. Nebo ne, víte co, na sekery není čas. Pojďme do nich, trhejte. Použijte svoje abilitky, jak jenom můžete. Pojďme všechny rozdrtit. Já si myslím, že teďko by možná byla vhodná chvíle na to i na ně pak zpátky zautočit. Jakmile je tady doničíme, tak bych tam teoreticky mohlo být tak málo po tom útoku, že bychom mohli mít šanci na to. Hele, rovnou si uděláme nový děcko, protože mám pocit, že mi tady někdo zemřel. Tak pojď si vzít sekeru, kamo. Pojď si vzít sekeru. Tak, nádhera. A poslední. Nádhera, to by bylo. Odrazili jsme útok a teď je šance je dobít. What the fuck, proč je tady stále tolik? Ne, je to dobrý. My jsme na tom podstatně líp, lidi. Pojďme je dobít. Já si myslím, že teď je naše největší šance. Jestli to budeme cizí kmen, tak já budu ultimátně šťastný. Tak hoši, tady máte mládě. Jaký to je? Elibra kopiník. Pojďte použít sekerky. Náčelník matá, zničíme. Pojďte zničit. No to hoši! No to! OK, jestli padne dita sekerník, tak to nevadí. Je to pro naše dobro. Elibra kopiník taky, v pořádku, zničíme. Trhej, kámo! Už mají jenom dva členy. Divoká zvěř je krásné jídlo. No to je v pohodě, tu divokou zvěř pak ulovím. Oni zdrhají normálně, vidíte to, oni zdrhají. Neuvěřitelný. Oši, měli jste šanci, než jste na mě zautočili. Tak a jdeme totálně vyhubit, lidi. Yes! Feels good, man. OK, jak je na tom tady moje vesnička? My tady máme dokonce bruše. Tady je bruš, koukám. Já mám, prosím tě, odnes tam to jídlo, buď tak hodnej. A jestli tady bude divoká zvěř, tak by to bruš teoreticky mohl jako ukalibrovat, že jo? To by mohl zvládnout. Vypadně, jak to vypadá tady? Počkej. Tady jim to někdo brání, už je to vám vůbec nevadí? Tom nevadí, že tady jako borec, co vás tady mlátí? Nájezdníky se spatřili. O ne, po nás jde zelená vesnice. OK, všichni zpátky. OK, oni se dohodli. Hoši, zpátky domů! To není vtipný! Tady jsou zelený do prčic, tak se mi to fakt nejmíň hodí. Tak se mi to fakt extrémně nehodí. Kde jste? Proč nejdete vy, idioti? Tohle je hodně špatný. OK, náš mazlíček to tam teďko drží. Tohle není vůbec dobrý, lidi. Tohle je průšvih. Tohle je brutální průšvih. OK, pojď to tady dovíst trošku sem, kámo. OK, naproti celý naší skvadře. Ohoho! Jo, jenom nám rozmlať budovu, to je v pohodě. Tu máme za 20 jídla novou. OK, UFO se na nás přišlo podívat. Tyhle ty boje jsou fakt extrémně těžký. Mazec. Naola dospěl, výborně, dáme mu do ruky sekeru a jdem látit. Tak použijeme ohnivý bomby, proč sakra ne. Vy budete hned další, koho vyhubím, vy parchanti, jakmile se vypořádám s těma růžovejma. Hned další jste na řadě, doufám, že je vám to jasný. Nice, pomáhá nám rozmychávači, to je úžasný. To se vždycky hodí. Tak dobrý, a já vím, že na tom nejsme úplně nejlíp s životama, takže jim tady dám žrádlo a hned se jdeme podívat na ty růžový parchanty, který předpokládám se zatím začali znova tak trošku jako oklepávat, ale nenecháme je, hlavně nenecháme se, tak vám, že všichni mají tak trošku hlad a to je úplně v pořádku, tak pořádně se nažerte, hoši, všichni jeden do druhého, ať máme plný životy a půjdeme zase dobíjet. Ježmarie, aha, oni to spravujou, oni na to lejou vodu. OK, to je skvělý, hoši, to je skvělý, ale teďko nemáme čas, jdeme dobíjet. Hnědá vesnice
vlastně se nabízí Darek. Hele, už je fakt úplně teďko se mi to jako nejvíc nehodí. Počkej, tady mají náčelníka, tak ho jdeme. Jo, tady máme nějaký osobní mecheche, který já jen tak nezapomínám. Tak jo, kamaráde, tak co, už jsi to rozmyslel? Už jsi rozmyslel ten útok na mě? Ty jsi úplně jiná generace. Mě mrzí. To začali prostě bohužel tvoji předkové, no, to je fakt těžký. Každopádně jo, tohle je naše. Z růžový vesnice. Wahaha! Pojďte to zničit. Tak doufám, že to bude co nejrychlejší. Doufám, že jakmile zničíme chýši, tak se jim to rozpadne celý, protože se mi pravdě nechce znova tohle. Divoká kvěřze, krásné moje jídlo. To je taková klasika. Hej, jsem rád, že jsi tady ty. Díky, jsi fakt borec, trubaři. Jo. Oni nám se furt nosejí dárky, to je hezký. To je hezký, no to je milý. Každopádně, my tady máme trošku důležitější práci. 30 životů, už to je dole. Kde je Alfa Samec, baby? Kdo je Alfa Samec? Nice, máme z toho nový kartičky. Tak to má být, to je vončo. Znamená to, že máme, nice, další totem. Dobrý, z dalších si uděláme spojence, z těch modrozelených, a potom ty poslední vyhubíme, takže to bude mít zhruba pade na pade, to si myslím, že je úplně nejlepší. A zpřístupnili jsme oštěp, což znamená, že budeme mít tím pádem mnohem, čím nám to tady fakt krade, že budeme mít mnohem jednodušší dobíjení těch zelených potom ve finále. Každopádně ty modrozelený bychom si měli teda udobřit. Já přemýšlím, co pro nás fakt bude teďko nejjednodušší způsob, protože jídlo už jim darovat nemůžeme, musíme se jim prostě zalíbit. Přistupnili jsme oštěp a ještě teda něco, takže to znamená, že tady budeme muset mít dvě budovy. Jo, tady máme vrhací oštěpy, ok, paráda, ale ještě nemáme rumba koule, tak doufám, že prostě si z nich budu moct udělat kamarády i bez rumba koulí. Tak vemte tady všichni to žrádlo, hoši, jak se na tom s životama? Koukám, že máme všichni skoro plný, takže tohle asi nebude důvod řešit. Tak a hele, teď uděláme jednoduchý plán, lidi, jo. Hele, vy dva si vezmete dřevěný rohy, vy dva si vezmete didgeridu, tak vypadá to, že v tohle vyšlo, tak dva a dva, počkej, proč ty to nemáš, mám si didgeridu, dobrý, a náčelník půjde s náma, tak zbytek zůstane doma jako lookout, popřípadě jim dáme nějakou práci s jídlem, hele, počkej, ty půjdeš sbírat vajíčka, modrozelená vesnice nám nabízí dárek, nádhera. No, to je super, že nám nabízí dárek, takže ten určitě přijmem, ale nejdřív jdeme my zahrát jim, ok. Doufám, že si budou spokojený. Už jsou tady u nás. Paráda, to znamená, že spojenectví na cestě. Tak se ukažte, co po nás budete chtít. Doufám, že to nebude nic sakra náročného. Tak nejdřív vám zahrajeme na didgeridu, to by šlo. A teď co to je? Teď chcete beraní rohy, nebo co to je? Chápu, didgeridu. Oh yes. Zase rohy. A je to tam! Yes! OK, byl založen nový kmen a tahle vesnice je nyní mým spojencem. Dostali jsme si se jenom 9 bodů, ale no, máme nového spojence. Takovýhle totální retardy, ale mají taky spajky na zádech, aspoň s námi něco společného. Oh yes. Jo, a dostali jsme asi ty rumba koule a to poslední věc, co nám chybí. Tak, další část kmene, krásně jsme si to vymysleli. A je tady teda poslední kmen, který absolutně nevím, stejný spojenci na Duka spojené s nám dali díl totemu, máte přístup, jo, a nástroje a ušacení, skvělý. To znamená, že teďko se budeme moc hodně upgradenout. Myslím, že teďko se budeme moc udělat solidní upgrade na sobě. A ještě máme větší chýši, to znamená víc parkantů modrých, krása. Tak skvělý. Máme tady mimochodem ještě něco rozbitého, protože ne. Tak přidat mládě, určitě máme strašně moc jídla. Máme tady teda rumba koule a já už nemám místo nastavení. Aha, tak uvidíme, nebudeme chtít radši ohnivý pochodně, rychle zničí přístřežky na nářadí a chýše, ale proti členům jsou méně účinný. To mi přijde k ničemu. Vždyť když prostě přece nebudu chýši ničit předtím, než budou vyvražděný. Na druhou stranu, když jim narašujete tu chýši a zvládnete to odtankovat, tak to může být pěkně zlý od vás. No, ve všech případech, jenom se podívat, kolik máme teďko bodů. 20 bodů. Který si můžeme upgradeovat. Dobře. Co se s tím dá teda vymyslet? Já pořád nevím, co je tahle ta čapka. Absolutně nevím, co díky ní ztratím teda. Ztratili jsme sběračství z úrovní 3. Jo, takže to byla ta pekařská čepice. A chápu. Máme tady něco lepšího pro sběr? Tady máme čaroplát sběr úroveň 5. To není tak špatný. Zdraví úroveň 5. Co ještě nám chybí teda? Rychlost. To už tady ani dělat nemůžem, sakra, protože to tady mám. Fajn, dáme si sběr úroveň 5 a budeme teda hodně oplátovaný. Či to vypadá nějaký nálože. Okay, necháme si tady takový baťůžek roztomilý. Dáme se tady mezi naše. Takový nesmysl, ale v pořádku. No, OK, to jsem tak počítal, tak nic moc lepšího tady nevymyslíme, takže asi dobrý, vylepšili jsme si sběr. Budeme nosit víc jídla, budeme být tlustý. To je paráda. Musím tady pak pořídit doktora, který bude řešit to, že jsme tlustí. Doufám, že jo. No, lidi, jo, náš kmen vzkvétá. Ještě se jdem podívat, levandulová vesnice. Proč jsou na nás rozlobený? Co mají za problém? Rozmychávači levanduloví. Zelená vesnice jsou na nás teda taky naštvaný, modrozelená je mrtvá. A tady mají teda 5 z 9 jenom na živu, to znamená, že bychom je mohli teoreticky velice rychle
velice rychle vyhubit. Myslím si, že to bude náš další plán. Ale jo lidi, pro tady to video to bude všechno. Budeme progresovat až příště. Narodil se nám Honzík, výborně. Pokud vás ta série baví, ocením, že si necháte palec hore. Omlouvám se, že to tak lamím, jo, ale to je prostě first time experience, prostě playthrough, jo. Nejsem bohužel Agraelus. Není to styl, jakým bych chtěl hry hrát, že se nejdřív zahraju celou hru a potom ji zahraju znova na video. Prostě mi přijde, že takhle je to takový. Je to jiný. Je to jiný styl playthrough, OK, ale vždycky jsem takhle hrál hry, takže pro všechny, co tady jsou noví, mrzím, že je to pro vás frustrující, ale takhle hraju hry, hraju je poprvé na video a přijde mi, že je to taky zábavnější to objevovat. Minimálně mě to takhle baví, takže jo, pokud vás to nebaví, mrzí mě to, ale jinak to nebude. Mějte se krásně a zatím čau. Give a fuck about an honest day's work.